No takže už natáčíme. Jo. No, takže čau lidi. Zase jsme Lezeš. natáčím GTA 5, zrovna dělám triatlon a mělo by vás to bavit, tak se koukejte. Ať řekni, kdo jsem tady je. přivítat našeho hosta. Ria. No. Já jsem Fildoku, já jsem ten Leonardo. Zatím jsem první a to mi docela baví. Ne, je to na PS3. Pardon, ale nic lepšího už jsem nenašel než herní konzoly jménem PS3. Jo, no, tak tohle video bude kratší. Jak to? Bude, protože mě to nebaví držet. No, počkej. Tak. Tak já to zkusím nějak položit, já to zkusím někam položit, já to zatím stříhnu. A tak no, a už zase natáčíme. Jo. No, Filipe, můžeš mluvit. No, čau lidi. Ale lezeš tam do té kamery asi, ne? No, čau lidi. Dneska budeme asi natáčet. Ježíš, ale natáčíme, ale to samý. To bylo jenom stříhlý. Ty vole. Jo, jsi vypatlný. Jo, tohle bychom asi mohli ukončit, protože je to poměrně krátký, protože mě bolí ruce. A čau.